19. října to bude již 8 let od vydání Eurotrack Simulator 2. Ano, Eurotrack Simulator 2 vyšel 19. října 2012 a řekl jsem si, že společně tadyhle to výročí oslavíme 24 hodinovým streamem, za který se pokusíme urazit společně 24 000 kilometrů. Možná to zní jako opravdu hodně, ale myslím si, že to je reální za tu dobu urazit a a jelikož Eurotrack Simulator 2 je hra, díky který určitě spousta z vás narazila právě na kanál GameKeepers.cz, tak jsem si řekl, že to bude super tohle s tou formou společně oslavit. A jelikož jsem si řekl, že to i posuneme trošičku dál na další level, tak jsem si řekl, že Tímto bych rád pozval i veškerý možný streamery, který zajímá Eurotrack 2, který třeba streamují Eurotrack 2, nebo který se prostě budou chtít přidat k nám, že můžete i společně se svojí komunitou se přidat. Konkrétně máte dole v popisku videa odkaz, kde najdete všechno důležité, máte tam i formulář, kde se můžete přidat k tomu eventu a budete tam potom, vy co tam budete schválení k tomu přidání. Tak tam budete vidět přímo na té konvoj stránce a bude tam linknout i váš Twitch a může právě uh, tam potom díky tomu uh, být z vašeho pohledu vidět i pohled na ten event. Takže prostě uh, i vy, kdokoliv, kdo se budete dívat na Gamekeepers.cz tak můžete občas čeknout i některý ty další streamery, který to třeba budou streamovat, taky a který se k nám tam přidají a můžete zase vidět ten konvoj i z jiného pohledu. A řekl jsem si, že se takhle můžeme zkusit společně spojit síly do tohoto z toho eventu a pokusit se společně udělat největší československý vůbec konvoj, co třeba kdy byl. Uvidíme, kolik se vás tam třeba bude účastnit takhle, ale můžeme se o to minimálně pokusit a myslím si, že to bude hodně zajímavý a je to, myslím si, super příležitost právě takhle při oslavách 8 let od vydání Eurotrack Simulatoru 2. Tenhle ten event konkrétně tak bude již tento víkend 17.10. od 16.00, čili teďka v sobotu od 16.00 a přímo v těch 16.00 tak bude začínat multiplayerová část tohle z toho streamu, kde, která bude trvat Předpokládám minimálně do půlnoci, je možný, že to ještě protáhneme potom i dál, ale říkal jsem si, že potom v té druhé polovině streamu bychom hráli singleplayer a s tím, že teda ten stream bude trvat až do 18.10.2020 do 16 hodin s tím, že jak to známe, tak je možný, že se to ještě protáhne vys třeba 30 hodinový stream z Farming Simulatoru 19, že ano. Takže uvidíme. V každém případě ten stream se bude konat na Twitchi, máte samozřejmě v popisku videa odkaz, máte to i linknutý všechno důležitý na té konvoj stránce, kterou máte dole v popisku videa, kde si teda i můžou streameři, kteří by se rádi k nám přidali takhle vyplnit formulář a přidat se tam potom i právě na tu event stránku, aby tam byly vidět i ty vaše jednotlivé kanály a pak se můžou teda lidi i třeba na ten pohled přímo od vás, jak Vypadá ten konvoj z vašeho pohledu. Na té konvoj stránce mimo jiné najdete i například doporučený skin, který si můžete nastavit, pokud se budete účastnit tohohle toho 100 eventu Simulatoru 2. Není to nutnost si to nastavit, ale vřele to doporučuji si to nastavit, protože tím budeme předzem odlišený od ostatních a bude hnedka vidět, kdo je prostě součástí tohohle toho eventu. A jelikož v updateu 1.38 nebo od updateu 1.38 je možnost si tam nastavit přímo konkrétní kód barvy, tak díky tomu si můžeme udělat úplně přesně všichni stejnou tu barvu, kterou máte teda vidět právě na té konvoj stránce. Která je dole v popisku videa, tak si to můžete podle toho nastavit na tenhle ten event. Co se týká taháče, můžete si vzít jakýkoliv svůj oblíbený tahač, jakkoliv nakonfigurovaný, akorát bude fajn, když tam budete mít tuhle barvu nastavenou. A společně si vezmeme nějakou externí zakázku. Start teda bude v klasicky už, jak tomu bývá, tak v Praze, v servise a budeme hrát v tom multiplayeru na serveru Arcade, kde je non-collision. Je to z toho důvodu, protože nás tam dost možná bude opravdu hodně, tak aby jsme se tam hnedka neposráželi. Sice osobně radši hraju na simulation server, serveru, kde prostě sice máme tu kolizi, ale zrovna na tenhle ten event by to asi nebylo úplně dobrý, protože jak to tak znám, tak když nás tam bude fakt hodně, tak by to bylo asi docela dost komplikací a všichni by se tam hnedka na začátku třeba posrážili nebo cokoliv. Takhle to bude takový klidnější. Myslím si, že si to ve výsledku víc užijem, nebudu tam takový nervy s tím, že se tam někdo zasekne někde a teď tam ostatní moc a tak dále, známe to. V každém případě pojedeme právě z té Prahy, vybereme si tam nějakou společnou zakázku nebo něco, pravděpodobně na to použijeme externí zakázku. Můžete mít vlastnitelný návěsy, nemusíte, to je čistě na vás. Pokud ho budete mít, tak bude fajn, když si tam ten stejný skin taky nastavíte, protože to tam je taky možné nastavit, takže můžete mít v té stejné barvě jako táč, právě můžete mít nastavený i ten návěs. No a s tím, že se tam pokusíme teda ujet 24 000 kilometrů za těch 24 hodin. Tenhle ten stream nebude čistě jenom o tom multiplayeru, s tím, že uvidíme teda, jak multiplayer se dlouho bude hrát, bude se minimálně do té půlnoci určitě hrát, pak uvidíme, si nepůjdeme na single player podle toho, jak se nám bude chtít, v každém případě je možný, že do té doby vyjde 1.39 beta do Eurotraxelátoru 2, takže to právě bychom mohli hrát potom třeba po té půlnoci, až do těch dalších 16 hodin. Případně to pak ještě prostřídat s multiplayerem, to všechno ještě uvidíme. V každém případě myslím si, že to je tenhle ten event opravdu docela dost velká a zajímavá věc. Takže doporučuji určitě sledovat tenhle ten stream minimálně, nebo sledovat tenhle ten event, ať už u mě nebo u, kterýkoliv, u kterýhokoliv ze streamerů, který se budou účastnit tadyhle z toho eventu, a nebo samozřejmě můžete i přímo s náma tam společně jet a přidat se do tohohle z toho eventu. Zároveň taky e, doporučuji si do tagu, to tam taky budete mít napsaný všechno na té konvoj stránce, nastavit se do, tegu tagu GKCZ konvoj, aby bylo vidět taky, že jste jako od nás. Když třeba nebudete mít ten skin, tak aspoň, že tam budete mít ten tag takhle. Všechno to prostě máte napsaný na této stránce. A společně pojedeme prvně po základní mapě toho Eurotrack simulátoru, abyste se mohli zúčastnit i vy, co třeba nemáte vůbec žádný DLCčka, potom postupně samozřejmě i zabruzdáme do různých jednotlivých DLCček, abychom nebyli jenom na té základní mapě, která je už poměrně voježděná. No a pak uh, uvidíme, kam nás to všechno dál potáhne. V každém případě máte i na té stránce gamekeepers.cz lomeno konvoj, tak máte v dolní části mapu a na té mapě tak můžete vidět, Uh, přímo moji pozici potom v tom Eurotraxomatoru 2, takže kdybyste se třeba sra, někde ztratili, nebo byste si chtěli přidat někdy v průběhu toho streamu, tak můžete právě zjistit, kde se konkrétně nacházíme pomocí téhle té mapy, s tím, že upozorňuju, že na té mapě uvidíte moji pozici až v momentě, co zapnu Eurotraxomatoru 2. Takže teďka, když ještě třeba nejde Eurotrack 2, nemám ještě zaplay, tak tam ještě tu pozici moji neuvidíte. V každém případě to tam přímo na té stránce potom uvidíte, normálně online, kde se zrovna nacházím, kolik jedu, jaký mám poškození, všechno to tam uvidíte a s tím, že to tam můžete čekat, plus samozřejmě můžete čekovat King prostě se stream, kde to taky stejně tak uvidíte, kde se zrovna nacházím a tak dále, ale na té mapě to přece jenom uvidíte tak nějak jako e, přesně, kde se přesně nacházíme. Určitě můžete tu pozvánku na tento event poslat i svým nejrůznějším oblíbeným streamerům, který třeba hrajou Sonator 2 a který byste si mysleli, že by bylo fajn, kdyby se zapojil do tohoto toho eventu. A vy streameři si můžete vyplnit tedy formulář na té stránce lomeno konvoj, kde máte všechno napsané. Přidám vás potom i na náš Discord, nebo respektive vy se přidáte na náš Discord, hodí vám tam speciální roli i, kde tam budete mít potom přístup do speciální růmky pro streamery, kteří se tam budou, se tam budou účastnit tohoto eventu. Důležité, je říct tak uh, chci, aby měli možnost jako streameři se tam účastnit tohoto eventu. Všichni z vás, kdo prostě nějakým způsobem streamujou, je jedno, jestli jste prostě nějaký začínající streamer, jestli tam máte prostě průměrně třeba fakt jenom pár diváků, nebo jestli jste nějaký větší streamer, je to opravdu pro všechny. Kdokoliv z vás, kdo streamuje, tak se může touhletou formou zúčastnit a potom tam poskytnout ostatním pohled prostě na ten, uh, ten velký konvoj, i z vaší perspektivy, z vašeho pohledu a může tam potom jednotliví, nebo respektive celkově diváci a všichni, kdo budou sledovat tenhle ten event, tak potom můžou si přepínat různě mezi vašema pohledama, můžou se dívat u mě, můžou se potom podívat na někoho od od někoho z vás prostě, jak to celkově vypadá třeba nějaký další části toho konvoje a tak dále. Takže myslím si, že to je fajn, když takhle společně spojíme síly a pojedeme tenhle ten společný event. A kdo ví, třeba se nám povede vytvořit společně největší československý event nebo konvoj v Eurotraxonator 2 multiplayeru, co vůbec kdy byl. Ještě jednou teda pro připomenutí, začátek je teďka sobotu 17.10.2020 od 16 hodin a to teda bude začínat ten multiplayer, streamovat se to bude na Twitchi, nebo prostě ten pohled ode mě bude tady na Twitchi, nebo ne tady na Twitchi, ale prostě na Twitchi, které máte taky v popisku videa samozřejmě klasicky. Takže nezapomeňte se tam určitě dívat od těch 16.00 2020 A s tím, že teda budeme pokračovat do dalších nebo respektive dalších 24 hodin až do 18.10.2020 do 16.00. s tím, že jak to tak známe, tak je možný, že se to ještě protáhne. Kdo ví, kdo ví. Za jestli se nám povede těch 24 tisíc kilometrů ujet opravdu za těch 24 hodin, ale myslím si, že šance tam je, tak uvidíme, jak nám to půjde. Zároveň si to ale samozřejmě budeme chtít taky užít, takže je to takový cíl to splnit, ale když náhodou se to nepovede, tak prostě se nic neděje a třeba to díky tomu, když to nebude zbývat moc těch kilometrů, tak třeba to ještě protáhneme ten stream opravdu, aby jsme těch 24 tisíc kilometrů tam společně splnili. Zároveň tímto zvu i nejenom streamery, ale prostě veškerý prostě, já nevím, videotvůrce, kohokoliv, kdo se bude chtít přidat, kdo bude třeba i, já nevím, Traxbook firmy a veškerý virtuální firmy, které se třeba budou chtít taky zúčastnit a je tam společně s náma, tak taky samozřejmě můžete, stejně tak samozřejmě kdokoliv, kdo je v naší Traxbook firmě, tak taky samozřejmě, to je jasný, takže prostě všichni společně se tam můžeme zúčastnit toho, případně pokud máte kohokoliv, kdo hraje Euro 2, tak můžete taky pozvat na tenhle ten event, aby jsme tam společně uh, docílili toho, že tam bude úplně co nejvíc lidí a fakt se pokusili udělat úplně co největší konvoj CZSK. Doufám, že jsem řekl v této pozvánce všechno důležité, že tady zaznělo všechno podstatné, ale snad jo. V každém případě ještě, co bych rád zmínil, tak v průběhu tadyhle z toho streamu, tak jsou naplánovaný i nejrůznější soutěže. Ještě vám nebudu porazrazovat konkrétně, v každém případě myslím si, že určitě bude nějaká soutěž o DLCčka do Eurotrax Simulatoru 2, ale nechci ještě nic přímo konkrétní říkat, kolik toho bude, co a jak bude. To se všechno dozvíte na tom streamu potom. V každém případě myslím si, že se máte na co těšit a budete mít možnost určitě i něco na tadyhle z streamu vyhrát. Zároveň v průběhu sledování tohoto streamu, anebo jakýkoliv vaší jízdy, tak můžete, ať už snímky přímo z Eurotrack Simulátoru 2, z tohohle z toho eventu, anebo celkově váš pohled na to, jak vysledujete stream, nebo jakým se třeba hrajete s náma tam společně na tom, eventu, tak můžete určitě sdílet fotky na Instagram, označit tam Kim profil, spoustu si fotek tam zase klasické, jak bylo i u 24-hodinového, závodce 30-hodinového streamu z Farming Simulatoru, tak to tam zase repostnu na Kim profil, takže určitě nezapomeňte, až budete sledovat stream, hodit fotku na Instagram, jak sledujete právě GameKeeper.cz stream z to eventu, případně jak se účastníte tohohle z toho konvoje, označit tam GameKeeper.cz profil a uvidíme potom i v ostatní můžu vidět, jak vy třeba sledujete právě tadyhle ten stream, nebo co máte třeba za setup při tom našem hraní tady společným. OK, snad jsem teda řekl všechno podstatný, v každém případě Všechno, kdyby tady náhodou něco nezaznělo, jakože doufám, že jo, tak všechno důležité máte na té stránce gingyprs.cz lomeno konvoj, kterou máte dole v popisku videa, máte dole v popisku videa i gingyprs.cz kde bude ten stream z toho i a ještě jednou radši zopaku start je tedy 17.10.2020 v 16.00 start přímo tohle toho streamu a té multiplayerové části tohohle z streamu, kde budeme společně jezdit v rámci toho konvoje na arcade serveru. No a začátek je teda v Praze v servise a s tím, že teda Twitch máte taky v popisku videa a všechno to důležitý prostě máte v popisku videa. OK, budu se tam na vás těšit, určitě doraste na tenhle ten stream, nebo případně se můžete samozřejmě účastnit i přímo tohle z toho streamu. Doporučuji přitom, když budete hrát, tak si třeba na mobil nebo na případně druhý LCD, pokud máte dvě LCD, tak si hodit ať už můj pohled nebo prostě něčí pohled, abyste tak nějak měli představu, ale s tím, že jako by z toho mýho pohledu bude taková i ta organizační část, protože tam budeme říkat, kam se třeba pojede jako další a tak dále, takže abyste tušili, kam dál se třeba pojede, co si třeba vzít i za náklady a tak dále a tak dále, takže doporučuji určitě to tam sledovat nebo to mít aspoň třeba na pozadí zapnutý aspoň zvuk, abyste věděli, co tam bude následovat dál. Dobře, už to nebudu dál okecávat a uvidíme se teda na tom streamu v sobotu 17.10. v 16.00. Všechno důležité ještě jednou v popisku. Už jsem to řekl asi po desátý, že to máte v popisku všechno, ale prostě je tam všechno důležité. Uvidíme se tedy, mějte se, loučím se s vámi a čau.